Představte si vaření, kde nemusíte neustále kontrolovat sporák a čekat, než se obsah hrnce uvaří. Poklice od statusu zabraňuje při vzkypění přetečení tekutin ven a vejde se na pánve a nádoby ve 3 různých velikostech. Jeho vydutý tvar je jeho největší výhodou. Poklice je vhodná pro kuchyňské nádobí, které máte doma. Jednu poklici lze použít na všechny hrnce a pánve o průměru 20, 22 a 24 cm. Stejně může být používáno na menší hrnce. Proces vaření je stejný jako při použití normálních pokliček. Umístíte poklici na vybraný hrnec a vaření je v plném proudu. V porovnání s ostatními poklicemi tato poklice zajistí, že při vaření se vařící kapaliny vrátí zpět do hrnce. Čas, který jste strávili čekáním vedle sporáku, je nyní možné strávit mnohem produktivněji. Dodatečné kapaliny mohou být přidány bez sejmutí krytu, proto proces vaření není přerušen a potraviny mohou udržet více vitamínů, minerálů a vláknin. Čištění je velmi jednoduché, protože poklice může být rozebrána. Obě části poklice mohou být umyty pod tekoucí vodou nebo v myčce na nádobí. Poklice je vyrobena z borosilikátového skla, které je odolné prudkým změnám teploty, například při oplachování vyhřáté poklice pod studenou vodou. Držáky jsou vyrobeny z nerezové oceli a zabezpečovací úchytky z polykarbonátu. Proces vaření nemusí být pod dohledem po celou dobu, vaše sporáky zůstanou čisté a množství spotřebované energie se sníží. Nepřetržitý proces vaření umožňuje potravinám udržet více živin. Tajemství spočívá ve tvaru.